Tak vás tady opět vítám u mé další poslední sochy. Je to smutný, už je z toho takový krásný mím, za chviličku bych si to mohl dát i na tričko, že vítejte u mé poslední sochy. Takže jdeme do toho a můžeme si představit moji další poslední sochu sem. Tak, to je ona, přesně největší kousek, co jsem si kdy pořídil. Zaklínač 3, výborná socha. Ne, dělám si prdel. Tak, tohle to je ten správný kousek. To je ten správný kousek, kvůli kterému beru z kuchyně stůl. Stavím ho tady před tady svojí galerii a budeme to tady zase spolu všichni rozbalovat. Tak jo, vidíte, Veta Workshop a schovává se tam Lara Croft Tomb Raider. To Lost Valley 1:4. Mám takový, že je poškozená, proto jsem na ní dostal trošku lepší cenu, než se dá pořídit. A doufám, že při jistým dalším cestování v České republice se nestaly nový poškození, které tam už předtím jsou, že už tam nejsou nějaký nový poškození jako takový. Tak jo, jdeme, nebudeme zdržovat, jdeme řezat a jdeme rozbalovat. Tak už můžete vidět krásný art toho, co budeme rozbalovat a skládat. Ještě vám to otočím. Lara Croft 25letému výročí, nebo aspoň to píše krabica. Můžeme vidět tady hezký v celý kráse sošku. Tady máme trošku detail. Lary jako takové, bojující s velociraptorama. Takže jdeme se podívat dále dovnitř. Docela mě překvapilo, když jsem si sochu přebíral, takže je v jedné krabici. Takovýhle obrovitánský sochy jsem byl vždycky prostě ve zkušenostech, ať už byl zaklínač, ať už byl gac jako takovej, že to byly dvě středně velké krabice. Takže u této jsem byl hodně překvapený, že je to jedna obrovská krychle. Naštěstí ne krychle, protože kdyby to byla krychle, tak to do auta nedostanu. Jo, takže měl jsem problém zvednout kufr, když jsem otevřel kufr, dostat to dovnitř. Naštěstí pomohlo otočit to o jednu stranu a dostali jsme to tam. Takže díky bohu, jinak jsme se mohli vracet jinak jsme se museli vracet a brát úplně nový auto. Takže tím z tohohle jsme byli ušetření. Tak a teď jenom kde je vršek. Tak snad jsme to otevřeli dobře. Super, tak jo. Bafají na mě tady velociraptoři jako první. To znamená, že Lara, její podstavec, nás budou překvapovat dole. Dva raptoři, báze, Lara a spousta menších detailů. Jdeme se na to podívat, tak asi první bázi vyndáme. Nic neulomit. Tak, není tak těžká. Můžeme vidět číslo 507. Naše hlavní hrdinka tady má nějaký nástroj. A hlavně naše hrdinka je z celého kusu. Ty tam jí za rozkrok, neděste se. Lara Croft v celé své pořezané, modřinové, sedřené kráse. Tak jo, jdeme na raptory. Na delikátní věc. Teď se mi to málo zvedlo, tak budeš první ty, Patkante. Tady vlastně, proč jsem dostal slevu jako takovou, tak tenhle ten raptor má tady naprasklou nebo zlomenou, spíš jakoby naprasklou jeho levou paži. Jinak by mu nic jiného být nemělo. A potom ještě, co mám informaci, tak jeden ten pin, buď tady ten, nebo na tom druhém, tak je menší, než je otvor bázy jako takové. To znamená, že raptor se v tom jakoby kvadlá. Takže
to řešení má a věřím, že tady ta naprasklina po týdnu už mě ani trápit nebude, protože ani nevím, že tam bude. Tak jo, teď ho teda hlavně bezpečně položit na stůl a neudělat si novou prasklinu. Tenhle ten Raptor by už měl být v pořádku, žádné praskliny by tam být neměly. Takový smutný, že opravdu tady, co se týče toho, tak je to v podstatě jenom ze 4 kusů a vlastně z 5, protože tady máme nějaký její grappling hook nebo něco takového, co předpokládám asi přichází někam sem, nebo ještě nevím, musím se podívat. Takže velká socha, jenom ze 4 a čtvrt dílů jako takový. Všechno krásně vybaleno a můžeme skládat. Myslím si, že vlastně jak je Lara na topu, tak ta přijde sem a pak v podstatě každý Raptor má svůj zámek jako takový. Jeden mám tady blízko sebe a další bude někde na boku. Nejspíše. Pardon. Třetí zámek se nachází na Raptorovi jako takovém. Máme ho tady na boku, tak uvidíme, jak se to bude poskládávat. Tak po chvilkovém bádání jsem došel na to, že vlastně Lara půjde do Raptora, Raptor vlastně co jde do Lary, tak by vlastně měl přijít sem nahoru a druhý Raptor vlastně přijde sem dolů. Takže asi první Raptor bez interakce s Larou, dáme si ho sem, pak tam dáme vlastně druhého Raptora a do něho napálíme Laru jako takovou. Tak jdem s tím šamblovat. Tak už vím, proč tato ruka je ta křáplá, protože to je ruka, která vlastně se opírá tady o tu bázi jako takovou. A sice Raptor tady drží jako takovej, ale úplně to jako není jistota. Jo, můžeme vlastně vidět, tato ruka jako taková má být ta, co vypíná tu bázi jako takovou. Zadní nožkou on drží, podepírá se, ale vykřivuje se docela slušně. A už se mi ho tam podařilo trošku víc zajistit, ale úplně bych to právě jako jistotu neto, takže tam, jak jsem říkal na začátku, ten Raptor je ten nejproblemovější a o to jasně je to i spojený, že má prasklou tu paži jako takovou, protože prostě tam se nějak nesešly tolerance a ten kolík, co ho má držet, tak ho bohužel nedrží, anebo ho právě provrtávali nějakým způsobem, aby ho tam někdo byl schopen vůbec dostat. To spíš tady chtělo, aby ta ruka byla samostatná, protože on se vlastně vykývne ven a vlastně tím pádem zlomil tu paži jako takovou. Takže asi spíš ho dám úplně pryč zatím. Úplně tam nedělá dobrotu. Tak pojďme vstat na tu druhou část, která bude už v pořádku. Nebo aspoň si to tak myslím. No, ten tam určitě jde líp, ale přiznám se, pocit jistoty v tom úplně nemám. Snažím se to tam tlačit a na to, že to je Raptor, který v sobě drží celou tu sochu té Lary jako takový, celou tu váhu, tak úplně jistotu v tom fakt nemám. Trošku víc dotlačit, tak úplně jsem cítil vlastně, jak celá ta jeho noha jako taková se napružuje, protože tady vlastně dole to jinak držet nemůže.
No úplně Veta design nebo Veta workshop nic moc řešení. Lada jako taková je sice lehká, ale úplně už máme tam. Trošku zakvedláme. A to je asi jediný spojení, který jako v rámci těch 3 spojů, co tady jsou, je taky nejistější. Ať teda zrovna celá ta jako základna toho Raptora je zrovna jako nejistá sama o sobě. Ale doufejme, že mechanika tady nějakým způsobem zafunguje a bude se to tady přičit, to znamená, že Raptor jako takový nevypadne. Ještě tady trošku s Larou zakvadláme. Jako vypadá krásně, o tom žádná. Láře tady dáme její, no to taky je takový hodně vachrlatý. Možná si to pak dáme zblízka, ale zkusím tam docvaknout toho druhého Raptora jako takové. Velmi nejisté spojení. Velmi nejistě držící spojení. Mám strach, že v podstatě tu jeho pazouru urvu. No. Když to jako pustím, ať je to velmi nejisté, tak máme sochu kompletní. Samozřejmě to jsou problémy, o kterých jsem viděl. Naštěstí v rámci shippingu nepřibyly nové problémy, takže pro mého dodavatele dobrá zpráva. Ještě tam přihodíme tuto její zbraň, ten její huk. To se pak podíváme z blízkosti, jak se mi to tady podaří prasknout nebo ne. A pak sochu přenést na její nově určené místo a spíš řešit, jak s tím. Je to tento problémový Velociraptor. Tak, teď to tady zkusíme nasadit. Ač teda mám docela strach, že tady to jako nejde dohromady. A nebo se to, pardon, ne, to, já jsem ocas. Tohle to jsou přece pouzdra na zbraně. Tohle je funkční, tady mám funkční sponu. To znamená, Láře to tady zahákneme za zadek. A máme to tam. Super. Taky hezký malý detail. To jsou přesně takový ty malý detaily, který těm sochám dodávají ten život. Socha je to krásná, složená. Jediný ten Raptor je teda opravdu jako nebezpečný. Ani by nevadilo, že nedolejhá. To už tady mám u toho draka Klauta, ocas, který tam vlastně má velikou škvíru. Tady by to bylo jakoby velmi jako decentně, že by to nebylo vidět. Ale já mám problém spíš jako s tou stabilitou jako takovýho. Jo, že se fakt bojím, že až by ten Raptor se převážil, tak by úplně s trochou štěstí urval ocas jenom tomu druhému. V tím nejhorším případě by ho celýho vyháknul s Larou a všechno by to spadlo na zem a všechno by to explodovalo ve velkém výbuchu ohně. Takže socha jako taková, krásná, spousta detailů, spousta barev. Lara vypadá opravdu věrně, není to nějaká karikatura nebo takhle. Spoustu krásných detailů, odřeniny, škrábance, opravdu ve víru boje. Takže super. Byla teda i kvůli tomu poškození tohoto Raptora, který je ale spojený právě i s tím jeho zámkem jako takovým, tak byla vlastně pro mě levnější. Takže super otázka, jak se přistoupí k tomu, jak to vyřešit. Třeba jenom ji nějak zafixuju, nechám to tak, uvidíme. Tak jo, socha je na místě, můžete to tady vidět, mám tady dedikovaný krásný místečko. A jak můžete vidět, tak už se mi to povedlo. Jak byla vlastně ruka naprasklá, nebo paže byla naprasklá, tak když jsem to tam dával jsem ji opatrně bez toho druhého Raptora, protože jsem přesně věděl, že ten vypadne, kdybych to přenášel z vedlejšího pokoje sem. A pak když jsem to snažil se jemně, toto tak něco prasklo, no, tak pak šlo vidět, že to prasklo tohleto.
Takže už se to v podstatě jenom dolomilo. Tady vlastně můžete vidět, oni plánovali, že ta paže bude nasazovací, protože v Raptorovi v tom rameni jako takovým jde vidět, že tam jsou škvírky. Takže jakoby asi plánovali, že to bude nandavací jako takový. Nevadí, stejně, aspoň mi to trošku ulehčilo vyřešení s tím otvorem v tom zámku a s tím kolíčkem v té patce jako takový, že aspoň kolem toho nemusím chodit jako kolem horký kaše. Konečně mi to prasklo, slepit to půjde, je tady spousta místa. Stejně to bylo naprasklý kolem dokola, takže vizuálně to bude vypadat stejně. A já aspoň teď můžu úplně v pohodě a v klidu řešit vykoličkování toho pinu jako takového. Co jsem si to teď měřil, tak v Raptorovi je kolíček 5,4 mm a otvor vevnitř v té bázi je kolem 12 mm, nebo 10 až 12 mm. To znamená, že tam je fakt mezera jako blázen, díky tomu se to celý vlastně křiví a nedrží to. Samozřejmě otázka je, jak potom to hezky bude souosí jako takový, takže uvidíme. Zatím mám v plánu, že si udělám několik jakoby ocelových vložek, 9 mm, 10 mm, 11 mm, nasadím, uvidím, jak to bude držet. A aspoň nemusím, jak říkám, běhat kolem horký kaše, jestli neulomím tu paži, protože už jsem si ji ulomil. Takže prozatím Lara bojuje pouze s jedním Raptorem, druhýho vlastně už skolila, takže ten už tam leží mrtvej na zemi. Dokonce mu ustřelila jednu ruku, takže jako paráda, jinak socha vypadá suprově. Ještě si ji možná trošku natočím, jestli tam budou nějaký letky. Uvidíme, neuvidíme. Takže možná pak budu do komentářů na YouTube psát, jak pokračuje můj boj. Takže všechno v pohodě, počítal jsem s tím, je to jenom jedna paže, už jsem lepil takových věcí spoustu. Takže uvidíme se příště u mé další poslední sochy.